Čau lidi, zdravím vás Bůra k tomu dalšího videa. A je to něco speciálního, něco úplně jiného. No, úplně zase ne, ale je to něco jiného a opravdu něco speciálního. A je to tady tahle ta záležitost. Někdo z vás už možná ví, no, i když nevím, jestli to nebude v názvu videa, ale asi nenechám vás. No, uvidím, uvidím. Možná je mezi vámi někdo, kdo už poznal, o co jde. Ale myslím, že většina z vás absolutně nemá tušení, o co jde. Upřímně, já se kolem babet už nějaký ten pátek motám. A jakmile jsem na tohle narazil, tak jsem řekl wow. A že to opravdu chci mít. Gor, když to nebylo až tak úplně drahý. Takže jsem rád za to. Tak, opatrně na sedlo. No a asi už jste možná pochopili, že se jedná, že to nebude jenom obyčejný kolo, když už jsem začal zmiňovat babetu. Jo, takže pochopili jste asi správně, že to má souvislost něco s babetou a jelikož ten rám, jak ho vidíte tady teďka, tak s babetou nemá pramálo nic společného. Tady tohle to kolo. Tak to bude mít asi něco společného tady k touto krabicí. No a já už vám to řeknu prostě na rovinu. Tady už můžete vidět první tu věc. Což je vlastně takový zvláštní rychlopal, který se nějakým způsobem protáčí. Tohle možná až nekopal toto. Jo, to bude kruťoruk. Nebo jak se to jmenovalo. Teďka to nevím z hlavy. Tak. Už to bude za chvíli. První zvláštnost oproti všem ostatním tady těm kolům, tady těm ježiši Oliba, ježiši, jak se to jmenovalo, mě to kámoš říkal, že to bylo běžný kolo relativně za to. První zvláštnost vidíte hned tady, to jsou tyhle ty dva úchyty. K čemu asi tak můžou sloužit? No, já vám napovím, je to k něčemu, co je tady v tomhle tom. Což teďka rozbalíme. A mají zvonek. Ráda. No, teď jsem ho rozbil. A už funguje. Tak. Tak. A teďka vlastně jdeme k tomu hlavnímu. Jo, historický okamžik. Jak vidíte sami, je to takový, je to takovýho něco zvláštního. Je to taková nějaká věc, kterou jsem ještě jinde neviděl. A je to nějaká taková věc, která jestli se nepletu, patří tady takhle sem. Buď to takhle, anebo naopak. Teďka si fakt nejsem jistý. No v každém případě sundám nějak ten kryt, abych ho nepoškodil, protože to by byla škoda, když se dochoval. Tak. Tak. Jo, je to nějaký laminát, tady tohle. Hele, tady vidím. Vidím něco přidělaného. To asi nebude, člověče. Origoš. No. To nemám páru. Absolutně nemám páru, jak to má vypadat. Co jak má být. Jediné, co vím, že to je pouze nějaká malosériová výroba.
tady těchto kusů, že to není samo domo, jak by se mohlo na první pohled možná zdát, že to je opravdu výrobek, který dělala oficiálně, nebo oficiálně asi ne. Mám tušení, že tohle to dělala nějaká firma. Prý mělo být vyrobeno okolo 50 kusů. Jak se můžete podívat, a jí číslo, které teďka nemůžu najít. Kde seš? Tady je. Vidíte, že to má vyražené číslo. Kdyby si někdo dělal samo domo, tak by si rozhodně tam nerazil číslo. A vy tak vidíte, že to je odlitý takhle. Jo, to nikdy nebylo. Takhle nic odlitýho. Vidíte, že to je takhle prostě odlitý. Kdyby to bylo odřezaný, tak by to bylo poznat. Samozřejmě tady to odřezaný není. Respektive tady něco odřezaného vidím. Takže to možná bude z 207. Ale prostě, jak vidíte, má to vyražené číslo. Číslo 95 výrobní, takže je možný, že tohle to byl 95. vyrobený kus. No a proč jsem to vlastně koupil, je to z toho důvodu, že to je takový raritní kousek, který se jen tak nevidí. A hlavně z toho důvodu, že chci mít prostě nějaký takový ty raritní kousky ohledně babet. No, já tady trošku pouklizím, protože tady je strašný bordel od toho, jak jsem to vášnivě rozdělával. Tak. A uklidím si tady trošku na stole. A vrhneme se na ten motor, trošku ho rozděláme, očistíme, podíváme se, co je tam. Udělám na něm asi generálku, když generálka na tomhle motore vyjde asi na 200, že jo, takže že tam budeme mít možná tak dvě ložiska a dvě gufera. Pokud nebude válec špatný, tak by to mělo být všechno. Tak jo, tak se dívejte. Nevím, z čeho to je, ale jestli víčko není originální, tak to je to bych neřekl. A na víčku je napsáno, plňte brzdovou kapalinou, jo, takže myslím, že to je z něčeho jiného. Je možný, že tam ta firma montovala, nebo určitě na brzdovku do něčeho. A jak by to tak vypadalo, že tady ještě něco má být. Uvidím, až to očistím a nám to dokupím. Karabec je venku. Co na něj tak koukám, tak vypadá jako klasický výkov. A jak na to tak koukám, tak to vypadá, že to vychází z motoru z 207. Mně tak připadá. Uvidím, nechám se překvapit. Jsem fakt jako natěšený a zvědavý, co se všechno tady v tomhle motoru dozvím. Jo, tohle je klasický 207 válec. Člověče, vypadá, že ani pořádně není zajetý, takže vypadá to, že to je perfektní stav pro mě. Což jsem opravdu šťastný zra. A hlavně odlišnost oproti všem možným těm obeťáckým válcům je, že tady není dekompresor. To 207 to bylo vzácný, když 207 neměla dekompresor. Ani v hlavě, ani ve válci není. To znamená, že to je nějaké, že ta firma, která to upravovala, tady ty motorky, tady tohle, vycházela ze základu z motoru 207, ale z těch nějakých těch lepších. Těch vývozních, jestli to mohlo být. 210. Aha, to je zase zapalování, tady má štítek 210, 61, 130, 6 V, 18 W. Mladý Čekoslovakia. No, tak já že by bylo zapalování měněno, ale jak tak na to koukám, tak bych neřekl, že byl měněný. Ale jo, klikaj z 207. Klikaj z 207. No ale vypadá to zatím pěkně. Takový malinkatý motůreček. Tak jako taková raritka. Za 2000, co jsem za to dal, plus
1000 korun doprava, myslím, že to je super. Ale takhle zachovalej motor jsem fakt ještě neviděl. Ten je úplně, úplně nepoužitej. Není si čemu divit, když to byla vlastně motokolo, že jo, ale... Ale i tak prostě vůbec do něho nebyl rýpaný. Já bych se nedivil, kdybych byl první člověk, který ho vůbec kdy rozebíral. Protože alespoň takhle. Úplně ho rozebírat nebudu, to je škoda. A víc na co, když to jede.